Dobrý den, prosím vás, víte, kolik polí má městský plzeňský znak? 4, ne? Dobře, děkuju. Prosím. No, 4, ne, 5. 4. A co je na nich? No tak, co já vím, tak na jednom je velbloud, potom je tam, myslím, brána. Že si teď nespomenu na těch ostatních. Nevadí, děkuju vám. Jak nám ostatně anketa napověděla, budeme si dnes povídat s panem doktorem Husem ze Západočeského muzea opět o historii města, tentokrát o městském plzeňském znaku. Kdo uděloval městu znak a proč? Znak uděloval panovník a bylo to jeho velké privilegium a uděloval ho proto, aby město si navenek postavilo naroveň svobodným, neboť znak to byl symbol svobody, suverenity a svrchovanosti. Kdo měl znak, byl svobodný, byl to vlastně člověk nebo právnická osoba, která mohla nakládat se svým majetkem svobodně a volně, měla právo hrdelní nebo soudní, měla právo ku příkladu stavit hotovost, čili šlechta nebo města měla vlastně malé armády. Kdo měl znak, byl člověk nebo právní osoba svobodná a svrchovaná. Bylo to vždycky pravidlo, že znak uděloval panovník, anebo byly i výjimky? Byly i výjimky a právě v plzeňském případu máme tu výjimku. Znak dvakrát polepšil městu papež, čili naprostá výjimka v evropské heraldice vůbec. Vždycky to byl buď panovník toho kterého státu nebo císař, ale v plzeňském případu to byl dvakrát papež. Z jakého důvodu? Bylo to uznání kvalit nebo uznání zásluh tehdejší katolické Plzně, která prospěla v katolické věci natolik, že sám papež, hlava katolické církve, Plzeň obdařil polepšeným znakem. Většina odpovídajících v naší anketě tvrdila, že městský znak má 4 pole. Jak je to ve skutečnosti? Má jich 5 polí, 4 normální, ale takzvaný srdeční štítek. To je ten štítek uprostřed celého znaku, to je vlastně nejčestnější místo v heraldice. Můžete nám jednotlivá pole popsat? Samozřejmě. Řekl jsem, polí je 5. První pole, to je to stříbrné pole s zlatými klíči. Na druhém pole, na zlatém poli je polovička černého orla, který podpírá zbrojnož v přirozené barvě. Třetí pole je zelené se zlatým dvouhrbým memloudem. A čtvrté pole je červené se stříbrnou chrticí ve skoku. To páté pole, srdeční štítek, je červené a je tam brána, dvě věže, vše ve stříbrné barvě, bráně stojící rytíř a nad branou na hradbě dívka držící 2 zemské prapory. Překvapuje mě, že se na znaku objevil velbloud, ale než se dostaneme k tomu, jakým způsobem se tam vlastně dostal, řekněme si k jednotlivým polím, co vyjadřují. Nejstarší městský znak je to pole čtvrté, čili na červeném poli stříbrná chrtice ve skoku se zlatou zbrojí. Zlatá zbroj to jsou drápy, obojek a podobně. To znamená vlastně symbol věrnosti katolické Plzně císaře králi Zikmundovi. A ten znak napodobuje svým barvami český znak. Stříbrná holva na červeném poli a symbol psa chrtice, věrnost, to je celkem jasná symbolika. Tento znak používala Plzeň během husitských válek, či na začátku 15. století. Dochoval se tento znak v jiném vyobrazení než v této knížce? Nedochoval se takto, mám známý potest popisu. Dobře, a další pole? Druhé pole historicky vzniklé je to pole s vembloudem, k tomu se potom vrátím samostatně. A právě to dvojpole, vembloud a chrtice, pochází z roku 1434, kdy císař a král Zikmund udělil Plzni tyto dvě pole do znaku jako polepšení znaku. Polepšením rozumíme, když se starý znak rozšířil o jedno nebo o další pole. Tento znak užívala Plzeň v polovičce 15. století. Máme tady dokonce i doklad na archeologickém materiálu. Na kachli vidíte právě jedno pole s vembloudem, druhé pole s chrticí, jako štítonož je anděl. Je to kachel z polovičky 15. století. Co znamenají další dvě pole na znaku? Obě horní pole jsou znakem toho, jak v roce 1466 papež Pavel II. Polepšil a rozhodnil městský znak. Bylo to určitým uznáním městu Plzni za to, že stála ve válce proti Jiřímu z Poděbrad na straně katolické církve a oba znaky jsou symbolikou. To první pole, stříbrné pole, dva zlaté klíče je papežský znak, symbol toho, že papež sám udělil městu tento znak. Druhé pole, zlaté pole s polovičkou černého orla, to znamená, že ten ozbrojenec symbolizující Plzeň podepřel v dobách nejtěžší katolickou věc v Evropě. Pátým polem je srdeční štítek. Co na něm vidíme?
Na pátém poli, který byl udělen městu v roce 1578, opět papežem, tentokrát Řehořem 13., vidíme nejstarší podobu plzeňské městské pečeti z 14. století. Ten pátým polem byl vlastně znak doplněn do kompletní podoby a byl přidán úředně tentokrát už štítonož v podobě anděla a nad štítem bylo stečeno trojvrší s nápisem In hoc signo vinces, v tomto znamení zvítězíš, zlatý kříž a dvě ratolesti, dvě helmy a palcát a halapartna. Tím se stal znak kompletní a používá se v této podobě do dnešní doby. Konečně se můžeme dostat k tomu, jak se dostal na znak velbloud. To je zvláštní historie. Velbloud je v heraldice figura velice ojedinělá a v Plzni má svoji důležitost, totiž je to velice složitá historka. V roce 1433 pomáhali sirotci polskému králi Ladislavu v boji proti řádu německých rytířů. Vrátili se někdy v říjnu do Čech a s bohatou kořistí a žoldem přinesli si čestný dar od polského krále, toho Velblouda. Polský král sám dostal darem od krymského chána, který mu také pomáhal proti německým rytířům. Čili sirotci se vrátili před Plzeň s velkou slávou i s tím Velbloudem a při jednom výpadu, někdy v lednu 1434, plzeňští ukořistili toho Velblouda. To byla obrovská sláva pro Plzeň a hamba a ostuda pro husity, pro sirotky. A naopak plzeňští si to tak cenili, že když jim sirotci nabízeli výkupné a obrovské výkupné, bylo to asi 50 kop grošů nabízeli, což bylo tehdy asi 75 nebo 80 krav, čili velký majetek, tak ho nevydali, to Velblouda, a ačkoliv neměli co jíst a umírali hladem v městě, podrželi si ho jako na symbol se chrabrosti a statečnosti až do osvobození města v květnu 1434. Jaký byl další osud jeho? Velbloud byl s velkou slavou ukazován po celé Plzni i v okolí a v září 1434 ho měšťané plzeňští darovali městu Norimberku jako uznání zásluh, kteří norimberští měli o město Plzeň, neboť podporovali Plzeň potravinami, penězi i vojáky právě v těch nelehkých dobách husitských válek. Velbloud byl v Norimberku úctivě přijat a potom tam pošel stářím, čili skončil svůj život od někud z kazařských stepí až tady bavorské Norimberku. Kde můžeme dnes nejzajímavější vyvedení nebo provedení těch znaků vidět? Znak obecně označoval městský majetek, ale nejkrásnější podoba plzeňského znaku, barevná, je v naradnici vyvedená v obřadní síni nad krbem. Jinak barevné podobě plastického máme třeba na vědecké knihovně, teda na bývalém klášteru. Jinak městský znak vidíme v řadě veřejných budovách v Plzni. Naradnici je v několika případech, ať je to třeba na průčelí s grafitovým provedení, potom je to v intarzovaných dveřích, kterých je několik v naradnici. Městský znak vidíme konec konců i ku příkladu na prostředcích městské hromadné dopravy, na jiných budovách, na sloupech veřejného osvětlení, těch podob několik. A ještě otázka na závěr. Co znamenají klíče, které do znaku přidal papež Pavel II? Odpověď nám zasílejte opět na známou adresu TV19 Plzeň, Reslova 12.